Městská část Praha 1 se stala spolupořadatelem akce, která rozsvítila Vltavu desítkami lampionů pod Mánesovým mostem. Vypouštění lampionů pro akci Letní dům, která se stará o pomoc dětem z dětských domovů. No už po třetí tady proběhla Řeka přání a ta Řeka přání je takovou benefiční akcí ve prospěch dětí, které jsou na okraji. Především ale pro děti, které v dětských domovech dorůstají a potřebují podporu, aby se naučili žít plnohodnotným životem. Třeba potřebují se naučit, jak se nakupuje, jak se vaří a to provádíme s nimi v tréninkových bytech. To je ta podpora, která dnes se bude vybírat tady přímo na místě. Do lampionu, které jsme si všichni mohli zakoupit a přispět tak celé organizaci, jsme dostali svíčku a každý jedno přání v obálce. A to je možná velmi důležitá věc, ta přání nejsou taková jako plíšový medvídek nebo zabalený vánoční dárek, ale je to to, co těm dětem chybí především. Nějaký kvalitní, stabilní vztah, touha po rodičích, uvidět se s tátou, zažít skutečné štěstí. Jsme tady, abychom pomohli dětem, kteří jsou opuštění, kteří nemají rodiče a přišli jsme se zúčastnit tady té akce pouštění lampionku na Vltavě. My jsme pomáhali dětem, co nemají rodiče. Samozřejmě to určitě dobrá věc je. My jsme teda přišli na popud kamarádky, která to sdílela vlastně na internetových stránkách. Chtěli jsme vlastně přispět taky a podívat se na tu nádheru s malým. V dnešní uspěchané době je dobré se občas zastavit a rozhlédnout se kolem sebe. Když to uděláte, zjistíte, že jsou pořád kolem lidi, kterým je potřeba pomáhat. A jsou-li těmi lidmi děti z dětských domovů, pak je ta pomoc prostě nezbytná. Johanka Hubičková, Televize Praha.